Mám. Můj vůz je spolehlivý a vděčný. Vezl jsem jen pro kamarády zabíjačku, kácela se bandaska s jitrnicovou polévkou a já ji chtěl zadržet. Sjel jsem vozem do příkopu, obrátil jej vzhůru nohama a nic se mu nestalo. Jen já jsem ještě třetí den si z vlasů vyčesával kroupy. Vy rozumíte trabantům? Říkají, že jsem odborník. Pamatujte, chybama se člověk učí. Já vůl. Svážel jsem mi ze sedadla karton s vajíčkama. Já místo, abych se na to vyflákl, tak pro kamarády jsem chtěl zachránit 20 vajíček. A tak se stalo, že jsem jich nakonec rozflákal všech 200. A to potom jsme celý den čistili trabanta. Drátkem jsme ze spár vytahovali schnoucí žloutky. Slunce do nás pražilo. A takový puch byl, že ještě za 2 měsíce byl v trabantu cítit syrovodík, tak jako poděbradská minerálka. Takže kromě zasvěcených nemůžu vzít nikoho do auta, protože každý cizí by si myslel, že jsem se připosral.